V jedné z ulic v pražském Karlíně se v korunách menších stromů pohybují arboristé. Provádějí tady totiž zdravotní řezy a likvidují větve, které by mohly spadnout a ohrozit tak chodce. Tady ty stromy, které jsou malý, tak tam se provádí zdravotní řez, což znamená, že se vybírají křížící se větve, které degradují ten strom. Jo, a tím pádem ten strom se udrží pořád zdravý. Tam potom třeba může vznikovat tlakový větvení, což jsou větve, které vlastně nemají dobrý základ a mají tendenci praskat. Arboristy najala technická správa komunikací hlavního města Prahy, která má stromy ve své správě. Celkem se stará o zhruba 65 tisíc kusů stromů na území celé metropole. K prořezům dochází zejména v zimním období, v době vegetačního klidu, kdy potřebujeme upravit ty stromy nejenom z hlediska estetického, ale zejména zdravotního řezu a bezpečnostního řezu. Tyto stromy upravujeme i v rámci pochozí výšky anebo průjezdné výšky. Stav stromů v Praze kontroluje technická správa prostřednictvím arboristů průběžně po celý rok. Během roku ale zasahuje jen v těch nejnutnějších případech, které do zimy nepočkají. Nejenom s arboristy, ale také kontrolují naši oblastní správci jejich technický stav. Pokud by došlo příkladně k poškození stromu, tak přistupujeme okamžitě k jeho zdravotnímu řezu i během roku, ale jinak opravdu v zimním období se snažíme udělat veškerou údržbu. V rámci technické správy nově funguje oddělení zeleně, které koriguje všechny související činnosti. Ročně si údržba ve městě vyžádá bezmála 90 milionů korun, a to včetně sekání trávy a zalévání. Kromě prořezů zajišťuje technická správa také kácení nemocných stromů, ale také výsadbu nových kusů. Jan Varga, Televize Praha.